Malaci, já vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu tak trošku doháním resty knížek, které už jsou vydané delší dobu, ale já jsem je nestihla číst, takže dneska tady pro vás mám knížku Bez naděje, kterou vydává nakladatelství Jolly a napsala ji Colleen Hoover. Hodně jste mi knížku doporučovali, že si ji mám přečíst, že ji máte rádi, že se vám líbila, takže já jsem se na knížku docela těšila. Navíc jsem od Colleen Hooverové četla už knížku Odvrácená tvář lásky, která podle mě nebyla vůbec špatná. Takže o čem to teda je? Všimli jste si, že už nedělám to s tím prstem, ale pokaždé se strašně přemáhám. Kai je hlavní hrdinka téhle knížky, která je mimochodem adoptovaná, vyrůstá teda se svou adoptivní matkou, která se jmenuje Karen. A u nich v domě byste nenašli žádnou elektroniku, to znamená žádnou televizi, žádný mobil a nemají ani přístup k internetu. Není to proto, že by žili v chatrči v 15. století, nýbrž proto, že její adoptivní matka tyhle ty vynálezy neuznává. Dokonce je vychovávala i Sky v tom duchu, že jí sama učila. Maturitní ročník se ale Sky chce vyzkoušet na opravdové škole. A tak vlastně se rozhodne, že svoji maminku přemluví, to se jí nakonec podaří, a že tam bude chodit se svojí nejlepší kamarádkou Six, která bydlí hnedka ve vedlejším domě. Bohužel, nebo bohudík, se Six dostane na výměnný pobyt do Itálie, takže Sky do té školy nastupuje a vlastně tam nikoho nezná. Což je samozřejmě pro ní dost děsivý. Pár dní po začátku školy narazí Sky v obchodě na kluka, který se jmenuje Holder. Nebo respektive on se jmenuje Dean Holder, kterého tak trošku předchází jeho pověst. No a Sky tady Holderovi pocítí něco na ten první pohled, co se jí ještě u žádného jiného kluka nestalo. Asi je vám jasné, že to není naposled, co se tyhle ty dva ví. Sky a Holder se teda začínají vídat a určitě je vám jasný, že tohle to přeroste v něco velkého. To ale není všechno. Colleen Hoover nezůstala ale jenom u téhleté romantické linky, kde teda rozvíjí vztah těch dvou lidí, ale snaží se do toho vetkat v úvozovkách i takovou jakoby detektivní linku, kdy my se snažíme přijít na to, co vlastně má ta Sky za sebou, nebo dejme tomu, jaký byl ten její život před adopcí. A ona byla adoptovaná jako hodně malé dítě, takže to rozpomínání je pro ní jako opravdu těžké. A tráme teda i vlastně po tom, co se stalo s jejími rodiči, respektive tam se ví, že její maminka zemřela, ale ona by ráda věděla, proč se její otec vzdal a dal k adopci. A taky pátráme potom, jestli se Holder v jejím životě objevil náhodou, anebo ne až tak úplnou náhodou. Vnímám to zajímavě? Ono totiž zajímavé je, ale je tady takové jedno podle mě velké ale. Příběh v této knížce tak trochu překombinovaný. Co tím chci říct? Chci tím říct to, že oceňuju, že ta autorka nenapsala pouze román o vášni, ale že se do toho právě snaží zapojit i tu detektivní linku. Když teda ještě pominu fakt, že v té knížce se samozřejmě odehrávají věci, které by se podle mě v reálném životě mezi těma dvěma lidmi odehrávaly asi opravdu jenom těžko. Ale budíš, je to romantika, to mě nevadí, to je OK. Ale kdyby tato knížka končila o 100 stran dřív, tak by mi to asi taky úplně nevadilo. Mělo by to totiž asi i větší spád, který mě u téhleté knížky tak trochu chyběl. Měla jsem pocit, že to ta autorka totiž jakoby až trošku uměle natahuje, ale přitom ve mně, jako ve čtenáři, ten děj jakoby negraduje. Negraduje mě to napětí, že bych si řekla, tyjo, a teď jak to dopadne prostě a něco. To se jí teda nepovedlo. Spíš jsem si naopak říkala, tak už to jako řekneš, už se to jako vyřeší. Takže podle mě tato knížka jako má jisté rezervy a mohla být lepší. Kdybych tu knížku měla srovnat třeba s tou Odvrácenou stranou lásky, tak bych řekla, že tam je zase jakoby slabší, tady dejme tomu detektivní linka. Kdy my jako teda čekáme, co se tomu Milesovi v tom životě přihodilo. Na druhou stranu ta Odvrácená tvář lásky měla jakoby prostě větší spát a podle mě byla svým základem trochu jako reálnější.
Nevím, jak to popsat, ale doufám, že mě chápete. Těch pozitivních věcí bych jmenovala následující. Originální příběh, vášeň, láska, dobře se to čte. No ale nemůžu říct, že bych z toho byla úplně paf. Je jasné, že se autorka zlepšuje, takže pro mě srovnávat její nejnovější knížku s tou první knížkou asi úplně to nehraje u mě kolín jakoby do karet. Na druhou stranu chápu, že prostě s každou knížkou je tam taková ta zlepšující se tendence u toho autora. Takže uznávám, že u mě kolín nemá úplně třeba jako dobrou výchozí pozici. Na druhou stranu tuto knížku prostě ohodnotit musím a já vím, že jsem četla lepší knížky a že jsem možná čekala trochu víc, takže za ně teda dávám knížce 58%. Děkuju, že jste se dívali a dolů do komentářů mi určitě napište jednak, jestli jste knížku četli, jak se vám líbila a taky to, jestli přes léto stejně jako já doháníte ty knižní resty a úplně se vám to nedaří, protože kdo tvrdí, že léto je dobrý čas na čtení knížek, tak já mám pocit, že mám spíš mnohem méně času, než když léto není. Mějte se hezky a ahoj!